Tak hojky, já vás zdravím. Dneska teda tady takhle od zrcátka, který jsem dostala od Maybelline. A já jsem stále ještě v marodném teda stavu doma, ale říkala jsem si, že se trošku aspoň dám dokupy, protože člověk na sebe nechce furt koukat, jako že vypadá, jak vypadá, bohužel za té nemoci. A říkala jsem si, že vám aspoň ukážu rovnou, co mi přišlo v rámci nějakých PR balíčků, ať máme zase nějaký nový videjko. Abych vám ho ukázala pořádně, vypadá teda takhle. A je strašně hezký, je takhle dotykový. Pup. A je zasnuto. A zase. Čup. A je rozsvíceno. Je buď takhle na baterky, nebo se dá i napojit přes USBčko. No a teď pojďme na ty Maybelline novinky. Tak, první, co tady mám, tak jsou tyhle ty nový korektory od Maybelline, který hlásají, že by měly mnohem díl vydržet, super krýt. Musím teda říct, že se mi neskutečně líbí to balení. To jako vypadá úplně parádně, takže za mě palec hore. A jsem na ně zvědavá. Dneska jsem ještě neskoušela, protože tady mám ještě starý Maybellineácký korektor, takže příště. No a pak jsou tady i nový tyhle ty tušky na obočí, Maybelline Tattoo Brow Lipstick. A já jsem si tu jednu už otvírala, když jsem koukala, jo, tady. Jak to vypadá? Takže, prosím pěkně, vypadá to teda takhle, má to takovýhle na moje kulaťonkej hrot. A z druhé strany to má na zapracování takovejhle special kartáček, který má tvar jako trojúhelníčku. Takže fakt jako zajímavá věc. Jsem zvědavá, jak to bude fungovat. Možná vyzkoušíme. No a jako další, ta už proběhla sociálníma sítěma, je tady tato Curl Bounce Colossal řasenka nová od Maybelline. A já to zkusím i otevřít, abych vám ukázala, jak vypadá ten štěteček. A je to teda takovejhle štěteček klasický vlastně, normální štětinky nejsou gumový. Je trošičku zahlej a já jsem si říkala, že ji teda dneska vyzkouším, uvidíme, jaká bude. Musím teda říct, takhle vezmu to sem, že se s tím pracuje docela dobře na to, že to je vlastně takovýhle jako kulatej hrot. Tak je to takový docela jako voskovitý, působí to na mě ta barva, že jaká voskovitá. A tím kartáčkem se to teda strašně pěkně jako i zapracovává a přijde mi, že to v obočí jako tak hezky chytne. Já si myslím, že vidíte docela ten rozdíl těch obočí, obou, já tady koukám ještě do jiného zrcadla. Vypadá to dobře, takže já si myslím, že to je docela dobrý. No, za mě teda musím říct, že tohle to je teda rychlovečka. Já mám teda obecně ráda ty řasenky od Essence. Takhle to musím chytit. Tyhle ty Make Me Brow, protože to je taky rychlý, když si chci stmavit obočí ještě víc. A tohle mi přijde úplně jako mega rychlý. Fakt jako šup, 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 dáte barvičku. Ono to taky jako hezky zafixuje, chytne a tím, jak to ještě pročešete tím jako mikrokartáčkem, který má fakt úplně gumovonký ty štětinky, tak to tak jako hezky chytí a drží, takže za mě úplně super, jako jsem spokojená, tak tohle to je myslím velice, velice dobrý a mají i jako pěkný různý odstíny, co mě přišly. Soft brown, medium brown, clear, takže to je úplně, kdybyste nepotřebovali žádnou barvu, a blond, takže paráda. No a protože jsem slibovala i řasenku, tak jdeme na tu řasenku jí zkusit, jo, jaká bude. Tak, zatím to jde rychle. Docela už takhle na první pohled vidím, že jako ty řasy hezky natáčí.
No, po prvním nanošení to není špatný. Zkusíme ještě nanést nějakou vrstvu, jak to bude vypadat, jak se to bude chovat hlavně. No, ale já si myslím, že jako dobrý na to, že to je po druhém takhle nějaký nanešení. Nemám toho tam nějakou mega vrstvu. A vypadá to dobře. Vypadá hezky ta řasenka. Že to bude dělat pěkný řásy, si myslím. Ale mně se s ní fakt pěkně pracuje, že to není takový ten styl, že se jako nadřete. Že já teda naštěstí mám dobrý ty řasy, ale už poznám řasenku, u který se nadřu a u který to jde jako lehce. A u téhle to jde fakt jako lehce, takže zatím jsem nadšená. Tak já jsem si udělala teďka v oboje řasy. A musím říct, že Maybelline nesklamalo, zase opět ta řasenka je suprová a říkám, poznám díky tomu, že mám fajn řasy, dobrý si myslím, u kterých řasenky se nadře a u kterých ne, a u tady ty to šlo lehce. A to, že mě zlobí, že mám horší kvalitu řas tady na tom voku, na levém, než na pravém. A i tady na tom mi to šlo jako hezky, hezky nakreslit. Takže jsem spokojená, dělá to hezký řasy a myslím si, že kdybych ještě hodila jako jednu vrstvu, tak to bude ještě výraznější a zdá se mi, že ani ta řasenka jako nežmulkuje nic, nějak neslepuje ty řasy. Takže hele, myslím si, že tohle se jako hodně povedlo. Tak společně ještě s tím Maybellinem mi dorazil balíček vod Mixy. Tentokrát se jedná o krém na obličej a sérum. A jde teda o hodně hydratační produkty. S tím, že teda obsahují i kyselinu hyaluronovou a různé vitamíny. To sérum má vitamin B3 a pro B5. A samozřejmě vidíte hyaluronic acid, takže kyselina hyaluronová. To stejný v případě toho krému, tam je taky ta kyselina hyaluronová a glycerin. Takže opravdu oba dva produkty jsou hodně hydratační a já si Mixu kupuju ve chvíli, kdy třeba chci odličovadlo dvoufázový nebo nějaký tonikum nebo i gel odličovací nebo mycí gel na obličej, takže jsem zvědavá i tady na ten krémík s tím sérem. A já mám ráda tyhle ty hydratační produkty, že by to mohlo být opravdu super. Mám chtěla ještě ukázat. Tak, tady mám, já vůbec nevím, jak to mám nastavit, takhle. Mám tady šaty, které jsem si nechala ušít. Mám teda k tomu blbý legíny, to si teďka nevšímejte, ale jsou úplně nádherný. Mě na tohle přivedla Kristýnka Bubu a potom jsem je viděla i u Verči Blueberry Pink, která si nechávala šít. A je to teda od Instagramové stránky Mámy na trhu, který pod sebou skrývají různý šikovný mamči a ženský, který něco tvoří, nebo třeba takhle i šijou. A já právě mám od Dropping Apparel, od úžasný prostě tvůrkyně, těch různých šatů. Oni jsou teda původně jakože kojící, ale dají se upravit právě na to, aby byly úplně normální. A mají teda takhle kapucu krásnou, zevnitř takhle puntík. No a já jsem si vybrala tady tu látku, protože se mi strašně líbila, že je taková veselá. Je to ten komiksový vzor, má kapsy, takže to je úplně pecka. Je to neskutečně příjemný materiál, má takhle udělaný i ty šňůrky, takže já jsem jako mega, mega nadšená. Jsou krásný, mám z nich obrovskou radost. Cena teda stály 1700, ale teda za tu kvalitu a to, že to je prostě šitý přímo mně, tak jsem jako fakt mega nadšená, má tam krásné věci. Já vám určitě dolů do popisku do videa hodím info, různý odkazy a tady tyhle ty věci, pokud byste měli o nějaký takovýhle šatičky zájem. Ať už jako mamči, co budou potřebovat kojící šaty, nebo prostě klasický takovýhle nějaký. A ty látky a vzory jsou tam nádherný, takže určitě je z čeho vybírat a já jsem chtěla tady tenhle ten veselý komiksový. Tak my jsme se rozhodli, že uděláme trhací chleba podle Iny Garden and Kitchen. Tak těsto se povedlo. Jára válí. Máme připravený máslíčko s bylinkama. Už se na to moc těším. Takže pět. Co myslíš, že to stejně? Jo.
No tady ty krajní, ty jsou takový jako... Hlas divokos, ale dobře. Eins. Zwei. Drei. Přestaň tady šprechtit. Vier und fünf. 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 Krása. To je páčelka, mantácký. Nádherný, teď to musíme namrtvit. Co to mě u toho budeš natáčet? Z vejšky, takže budeš humenej. No to je jedno. Ale budu starý. Ty jsi taky starý, furt. Tak tohle je hodně nepovedený. Simono, začí mě dělat moc měšně. Tak, máme nakrájeno, máme navrstveno. Připraveno do troby. Voilà. Vada není na vašem příjmu. Památný moment. Památný. Voní to teda brutálně. Voní to brutálně dobře. Hele, takhle jste natočili. Takhle. Ňami. Ňami. Tak nechat chladnout. Sama. Ano. Jak jste říkali. Musíme ještě vydržet. Prosím pěkně, po náletu 4 hladových krků náš trhaný chlebík dopadl takhle. Byl luxusní, že? Je, jo, mě tak mě. Děkuji. Zombie apokalypse. Byl výborný, takže super, pecka. Ahoj, ahoj, tak já jsem se teďka rozhodla, že bych chtěla zkusit Krinkles podle Markétky v troubě. Mám teda jak recept z Instagramu, tak to mám i z kuchařky. Já vám ještě tak ukážu. Kuchařku jsem dostala od Markétky. Pá takhle. A tohle jsou ty Krinkles. Oni jsou jakože rádoby vánoční, ale to vůbec nevadí. Já jsem chtěla zkusit už dřív, tak jsem si říkala, že teď je správný čas, tak se na to vrhnu. Když tak vám pak dám recept dolů do popisku. Nebo odkaz normálně rovnou na Instagram, to bylo úplně asi nejjednodušší. Těsto už mám hotový, bylo teda hodně tuhý, nebo je hodně tuhý. Teďka se má přikrejit potravinovou folií a dát na takový 4 hodinky do lednice, aby se odpočinulo. A pak se z toho dělají kuličky o velikosti vlastně vašáku. Má se to obalit v moučkovém cukru, nechat ještě odpočinout, zatím si rozehřát troubu na 175 stupňů. No a pak se dávají dovnitř a tak krásně jako popraska, je to ten jako vzor, taky ten černobílej, takže jsem na to zvědavá. No, mám jsem tady u toho zavařila ruční mixer. Tak, kuličky jsem nechala opravdu, nebo respektive těsto jsem nechala 4 hodiny v lednici, aby si odpočinulo. Pak jsem z nich dělala takyhle kuličky velikosti jakože vlašáku. No a zatímco se mi teda už rozehřála trouba, tak jsem to teďka tady takhle obalila moučkovým cukrem, nemá se to nějak oklepávat, pořádnou vrstvu a jdu to dát do trouby na těch 10 minut 175 stupňů. Čau Majo. Co nám povíš? Tady se začíná vařit, tak Majová přišla. A kontrolu. Tak a jak já vás zdravím dneska. Včera jsem se obarvila, Martin mě doma ostříhal a mám to asi o 20 centiáků kratší. Já jsem teda spokojená, nadšená. Těším se, až to budu dělat třeba trojklumu a tak. A říkala jsem si, že bych vám konečně mohla ukázat pořádně v rámci tohohle vlogu vosky od kouzelný víly. Protože samostatný video já teďka nějak prostě nezvládám, nestíhám. A je škoda, že mi to tady takhle jen tak zatím leží bez toho, aniž bych vám dala vědět. Já jsem teda dělala post na Instagramu, ale chtěla jsem to dávat i sem na YouTube, případně vložit vám i odkaz a všechny tyhle ty věci. Takže nebudete to mít úplně jako face to face, ale chci vám všechny ty vosky ukázat, říct vám co a jak. Jak voněj, protože voněj úplně nádherně a prostě budete to mít tady ve vlogu. Takže nebudu to zbytečně okecávat, jdeme na ně. Takže prosím pěkně, mě vlastně dorazila tady ta krásná krabička.
Já jsem se ptala i včip, že se mi na to chodili i dotazy na Instagramu, jak je to s tou krabičkou, tak normálně krabička je na stránkách k prodeji. Je to taková krabička, která vlastně je určená k tomu ukládání těch vosků, takže pokud byste chtěli někomu udělat nějaký takovýhle dárek, tak si myslím ideální věc, kdy teda vidíte voné vosky kouzelná víla z Beskyd do aromalampy, je to ruční výroba a jedná se o vosky sojový, takže vlastně takový ty jako zdravý vosky, kdy teda i včas si všecko dělá sama, sama si všecko míchá, tvoří, objevuje a ty vůně jsou prostě nádherný. Takže tahle ta krabička se dá normálně pořídit a vy ji můžete naplnit těma libovolnýma voskama, kterýma budete chtít. A já tady mám vlastně vytvořený takový sekce votivči. Mám tady sekce, kdy máme teda kávový vůně, pak jsou tady takový hodně sladionký vůně, co já jsem už čmuchala, pak takový jako vůně domova, já tomu říkám, rozhodně květinový vůně a papací vůně. Takže pojďme se na to podívat. Ten jednotlivý vosk vypadá teda takhle, je to takovýhle kalíšek, který můžete vlastně si otevřít a třeba si oddělat jenom kus toho vosku, zavřít, aby vám nevyprchávala třeba ta vůně případně a schovat si to zase do té krabičky. Já si myslím, že to je strašně hezký dárek pro někoho, kdo opravdu rád má vosky nebo vůně doma. A když tohle dáte někomu jako prostě dáreček, tak si myslím, že úplně bude nadšený. Vy si samozřejmě ty vosky do tady krabičky případně můžete vybrat sami, nebo nebudete brát krabičku, jenom vyberete vosky, to záleží na vás. Mně se jenom líbí, že to je vlastně nějaký jeho kompaktní balení pro někoho třeba a už je to jenom na vás. Tak, no, co se týče teda kávových vůní, tak já už jsem říkala, mě teda strašně voní i tady ta, po který jsem šahala jako první. Káva Dalgona. Nádherně voní prostě, fakt jako, to je úžasná vůně, já tam teda cítím hodně mandle. Oni jsou i na tom obrázku, takže to by mělo odpovídat, jestli jsou to teda mandle, abych nekecala. Určitě, no, jsou to prostě ořechy i nějaký jiný. A to voní nádherně. Samozřejmě další úžasná vůně je i karamelový latéčko, voní božsky. A tohle je taková silnější kávová vůně, káva Effendi. No, to je taková pořádná, jako silná káva. Takže ty jsou božský, ty kávový vůně. A přitom já úplně na kávový vůně nejsem, ale tyhle ty jsou teda bombový. Pak jsou tady tyhle ty sladionky, jsou tady křídla a světlušky na zahradě a aladinová lampa. Podle mě nejvíc sladká je tato, jestli se nepletu, to jsou ty křídla. No a to je úplně taková žvejkačková vůně, to je úplně bombový, to je fakt jak když čucháte k sladkým žvejkačkám nebo nějakým bonbonkům. Takže to mě teda strašně voní, moc, nebo strašně moc mi to voní. Pak tady mám další vůni a to jsou teda světlušky na zahradě. A to je teda taky taková krásná sladionká vůně. Mě to hodně připomíná žvejkačky bonbonky, tady tyhle ty dvě. Krásná vůně. A co tady Aladin? Bych vám řekla přímo. No, to je taky taková sladionká vůně. Hele, tyhle ty jsou fakt sladký. Tyhle ty křídla. Světlušky a Aladin. To, pokud máte rádi sladionký vůně, tak tohle bude přesně pro vás. Pak, tady jsem říkala, jakoby vůně domova. Máme tady doma, jednorožce a lapač. Jednorožec je super. Hele, koukejte. To je úplně nádherně udělaný. Uvnitř jsou i podle mě třpitky, jestli se nepletu. Nepletu, koukejte, to je pecka. Ten je krásný, i z ledově teda. A ten je teda taky takový sladňunky, ale ne úplně. Je to taková ta sladká, tlumená vůně, mě to trošičku i připomíná vůni a vyváže. Jo, takže to je taková ta sladká vůně jako domova. Nebo spíš čistá vůně domova, bych řekla. Lapač, to je krásná vůně, to mi i připomíná nějaký jako parfém. No opravdu tady ta sekce mi připomíná opravdu jako takový ty domácí vůně, jo. No, jak se říká, prostě třeba pečení, tohle to je sladionký, tohle je parfém, tohle to je aviváž, tohle je parfém, takže fakt jako domácí vůně. No, pak jsou tady ty květinový, sladký hrachor, lipový květ a balvínek. Ty taky krásně květinově voní, opravdu po těch kytičkách.
a jsou to moc hezký vůně. Zase pro milovníky květinových vůní si myslím, že úžasný. Já si myslím, že i včera tam bude mít nějaký růže a tak v nabídce. Takže na to se určitě jukněte. No a potom poslední tady máme amorův koláč, skořicový šnek a citronový cupcake. Za mě je favorit skořicový šnek, protože ten fakt božsky voní, prostě úplně skořicově upečený skořicový šnek. Citronový cupcake, tak tam není o čem, já si ho otevřu. No, to je bomba, pane bože, to je fakt má citronový cupcake, prostě upečenýho něco dobrýho s citronem. Úžasný. A amorův koláč, tyjo, to si teďka vůbec nepamatuju tu vůni, nebo si ji nemůžu vybavit. Ježiš, to je bomba, to je taky krásně voní. A to voní, to fakt jako cítím jako ořechy, med, upečený taky to pečivo sladký, čokoládu, prostě. No, hele, jsou skvělý. Opravdu nádherně provoněj interiér, krásně voněj. A já je prostě zbožňuju a ta cena je úžasná. Jestli se nepletu, tak za ten vosk chce Iva 55 korun. Ale to bych vám teďka kecala. Já vám určitě hodím dolů do popisku odkaz na Ivči stránky, na Instagram i na její oficiální stránky. Kde samozřejmě ale má všecko možný, nejenom vosky, ale i svíčky a další věci. Jo, takže určitě doporučuji se podívat. A já si myslím, že fakt pro někoho, kdo tohle má rád, je tohle ta krabička jako krásný dárek. Takže jsem vám konečně ukázala ty voný vosky od Ivči, od kouzelný víly. No takže konečně nebudu slibovat, že vám je ukážu, ty vosky konečně se vám je ukázala. Opravdu voní jako nádherně, já ty vůně miluju. Vždycky si člověk vybere tak podle toho, na co má náladu a vydržej dlouho, krásně voněj, provoněj interiér, takže za mě fakt je to je srdcovka. Jo, já tu s Ivčou mám tu spolupráci už nějakou dobu. Vždycky se ozveme jako jednou za čas, ona mi prostě udělá nějaký balíček a já jsem z něj maximálně nadšená a s radostí ho vždycky zpropaguju, kde se dá, protože ty vosky jsou prostě geniální a vím, že moje sledující je i kupujou, že Ivča mě vždycky jako kontaktovala o tom nebo mě informovala o tom, že a ode mě prostě zákaznice jsou. Takže z toho mám taky velkou radost, protože Ivča to dělá prostě všechno sama. Ruční výroba s láskou a toho já si cením. A ještě když to takhle skvělý, takže vosky od kouzelné víly. Tak dobré ráno, já vás netradičně tady zdravím z kuchyně, protože jsem si tady dala tyhle ty moje 4 velký Yankee Candle svíčky, který teda vypadají chudinky hrozně, ale je mi líto prostě tyhle ty krásný velký nádoby vyhodit. Takže jsem se vrhla na metodu s horkou vodou, kdy vidíte, že tady nahoře už se dělá vlastně ten vosk, který se vyplavuje díky té horké vodě. A on se potom vlastně nahoře uchytí, stuhne, vy to vydloubnete, můžete to umýt pořádně, hodit do myčky, sundat různý ty etikety a máte prostě takovýhle pěkný skleněný nádoby. Takže mě je toho líto, to jako rovnou vyhodit, protože tyhle ty nádoby jsou super. Já třeba jsem tenkrát, nebo na Vánoce jsem dělala do toho koupilový sole, dávala jsem to jako dárek od Ježíška, takže prostě se to na něco vždycky takhle hodí, no. A je mi to líto, když jsou to tyhle ty velký, protože jsou fakt jako pěkný a pěkně uzavíratelný, takže teďka si tady holky pobudou a vyčistí se. Tak, já už jsem to všechno z toho vydolovala. Samozřejmě já věřím, že pokud byste chtěli, tak si to můžete asi nechat i jako vonej vosk, jo, ale já odmítám něco taky dlouho doma skladovat už, protože mám voný vosky od Ivy. Takže nic takového nepotřebuju a tohle je fakt i jako špinavý, protože já jsem měla i ty nádoby hodně začouzený, takže tohle to teda letí do koše a já jdu teda udělat něco s tím zbytkem. Tak, tady tyhle ty foliový vlastně etikety ty jdou dolů dobře, pak to vypadá takhle, jediný co, tenhle ten spodek tady vždycky blbě, ale jinak se umyli tentokrát docela dobře, jako pustili mi dobře, minule to bylo horší a byla jsem od toho úplně odrazená. Tentokrát jsem do toho šla znova a zatím dobrý, takže já je určitě frknu teďka do myčky. A mám 4 nový dost.
Tak já nevím, jestli to víte, ale DM-ko má teďka normálně svoji aplikaci, kdy vy si můžete udělat nákup, zadáte si prodejnu a za třeba 3 hodiny si můžete ty věci vyzvednout, což je úplně skvělý, protože tím, že já teďka někam nemohla, tak jsem naklikala nákup, Kaja přijel z práce, jel to vyzvednout, přivez, dostal taštičky a jestli doma, takže úplně super věc, takže pokud jste to nevěděli, tak DM-ko už má takovouhle službu. Tak ahojky, já teďka akorát sednu u počítače a už vám vlastně dostřihávám tady ten na ten vlog. Tady jsem se s váma chtěla takhle face to face rozloučit a doufám, že se vám vlog bude líbit. Tentokrát tam bylo docela dost nějakého pečení a takovýchhle věcí, protože prostě když byl člověk doma, tak už jsme vymýšleli všecko možné, abych se nějak zabavila. A doufám, že se vám i tak ten vlog bude líbit a určitě budu ráda za jakýkoliv hezký komentář a zatím se mějte hezky. Ahoj.